vás zdravím od vody. Dneska si ukážeme, v čepici máme jak exot, nevadí, je zima jak hrom ještě. Dneska si ukážeme, jak správně spárovat echolot, abyste měli okamžitě GPS signál, nebo aspoň tak, jak to dělám já. Dělejte si to podle sebe, ukážu vám, jak to dělám já, jak mi to funguje. A druhý video bude o tom, že bych vám chtěl ukázat, jak si vytvoříte, už minule jsem vám to ukazoval na břehu, u těch pneumatik, tak dneska bych jsem vám chtěl ukázat, jak to funguje v reálu. A jak si uděláte vlastně virtuální bojku, aniž by kdokoliv věděl, kde chytáte, kde krmíte, kam to házíte, jaká je tam hrana. Nemusíte mít strach, že vám to loď, vláčkař, parník, já nevím, co tam všechno u vás může jezdit. Vedu to od lidský přehrady, takže přemýšlím, co všechno tady jezdí. Přejede vám to, zničí vám bojku, může být vítr, utopí se. Těch aspektů je hrozně moc. Takže vám ukážu, jak si Deeprem vytvoříte virtuální bojku, abyste věděli, kam máte házet, abyste věděli, kam máte druhý den znova přijít, kde jste chytali a kam jste házeli. Snad vám to někomu pomůže a vidíme se u dalšího videa, no. Až bude moc být na vodě loď, až hlavně bude plný stav, protože když se podíváte, tak toto je masakr. Tady je prostě tak málo vody, že jasně, ale kvůli Kořensku, aby mohli velký lodě proplouvat z Prahy až do Budějovic, tak musíme přetrpět tenhle ten rok, ještě doufám jenom, a už to snad bude dobrý, uvidíme. Tak se mějte hezky, ať vám to jezdí, ať se vám daří, a když budete mít jakýkoliv dotaz nebo námět na to, co byste chtěli vidět natočený, nebojte se napsat do komentářů. Kdo neodebírá, tak dejte odběr, ale hlavně, když spustím to video, tak tam chci vidět palce, palce hore. Ne, dělám si srandu, klidně dejte je dolů. Mějte se fajn a čau. Jako první věc položím položím echolot do vody. V tu chvíli, když ho mám ve vodě, si otevřu Wi-Fi, podívám se, zda někde je. Teď jsem mi ukázal Deeper Chirp. Dám připojit a je, připojuje se, a je připojen. V tenhle ten okamžik se vrátím zpět, zapnu aplikaci a vidím, že mám echolot připojený, vidím, kde stojím. A hledá GPSku, mám ho úplně u břehu, takže tady to asi nic nenajde. Myslím hloubku, protože to mám fakt těsně. Hledá GPSku, vidíte, že tady je mělko. A chvilku klidně vydržím. Počkám, jestli tu GPSku najde. Příliš mělko, stále hledá. OK, asi jsem někde v hloubce, takže udělám tu věc, tak, napojení. V okamžiku, že když se mi takhle spojí, tak vezmu echolot na šňůře a nahodím ho. Klidně jenom kousek od kraje, zase já nevím, 5-10 metrů. Ten okamžik vidíte, jak se echolot okamžitě propojí. Hledá tu GPSku stále. Tak, teď našlo GPS. Ukázala se vlastně i ta kulička. A tohle si myslím, že je nejjednodušší, nejefektivnější a nejlepší propojení telefonu, tabletu s echolotem. No a teď už vlastně můžete stahovat echolot k sobě a vyzkoušíme ho přitáhnout rychlejc.
Víte, že když točím rychle, tak to hledá okamžitě GPS. Tak. Zkusíme nahodit znova. Teď dopad. Hledá GPS, nalezen signál. A myslím si, že tímhletím způsobem, když budete propojovat si telefon, myslím si, že vždycky vám to musí fungovat, protože nebo máte špatný model, nebo jste někde na nějakém místě, kde není signál GPS-kovej, něco vám tam ruší, železobeton, magnetický pole je tam nějaký špatný. Ještě to zkusím hodit na jinou stranu, schválně. Tady dopad. Hledá GPS, nalezen GPS signál. Vidíte, že funguje to okamžitě. Takže pokud budete dělat, myslím, takhle připojení echolotu k telefonu, myslím si, že vám to musí fungovat všem. Takže se zatím mějte. Tohle byla první část videa. Nevím, jak to trvá dlouho, jestli 3-4 minuty. Pokusím se ještě přejít na druhou stranu a ukážu vám, jak si najít virtuální bojku, abyste nemuseli ostatním rybářům ukazovat, jak, kde vůbec chytáte, kam to házíte, kde si krmíte a tak dál. Tak vám ukážu, jak si uložit do telefonu virtuální bojku. Tak se mějte zatím. Schválně jsem zapnul znova nahrávání, abyste viděli, jak vlastně echolot kopíruje GPSku telefonu. Procházím zátokou. To, že jdu takhle ve vodě, je způsobeno tím, že je velký podstav vody. Jo? Proto z toho důvodu vidíte, že jdu vodou, když bych to řekl, ale nejdu vodou ani nejedu na lodi. Tak a teď si ukážeme, jak si uděláme virtuální bojku, aby jsme věděli, kde si krmíme, kde chytáme. A pro ty, co to nepochopili z minulého videa, tak aby si to mohli, se to mohlo ukázat jakoby v názoru teďko. Omlouvám se za ty přeřeky, nikdy jsem takhle nenatáčel. Píšete mi, ať něco natočím, tak se snažím dělat to nejlíp, jak umím. Takže jsme na protějším břehu, vidíte, že nikde nic nemám nahozený, ještě jsem tady nemapoval, tak vezmeme prut, nahodíme si do místa, kde si myslíme, že bychom chtěli krmit. Tak, vydržíme, až se to spojí. Tak, vidíte, nalezený okamžitě signál. A dejme tomu, že tohleto místo si chci uložit na chytání. Dáme uložit, uložím lokaci a napíšu si, dejme tomu, že to potvrdím, a napíšu si upravit krmné místo. Krmné místo. Uložím. Hotovo. Tak a mám uloženo. Teď to stáhnu. Nevidíte nic, na echolotu přestavu rychle. Tak, teď jsem si k sobě, teď by se měl ukázat, že echolot je zároveň se mnou. Nalezen signál, vidíte, že plus minus autobus je to stejně. Tak, popojdu dál a za běžného stavu by jsem logicky nevěděl, kde mám nakrmeno. Vidíte, že se echolotem jdu dál. Tak. Ale teď se vrátím zpátky na to dané místo, druhý den, kdykoliv jindy, můžu vám to ukázat, i když tu aplikaci teď vypnu, všechno smažu, aby to bylo vidět, že jsem nic nemám uloženýho. Tak, teď přicházím k vodě a chci vidět, kde
mám krvný místo. Otevřu si aplikaci Deeper. Spáruju si telefon, takže si ho položím do vody. Myslím si, že už je připojený i tím, že ho mám. Držím ten v ruce, ten je mokrej hlavně. Tak hledá signál. Vidíte, že mi to už nalezlo. Já ho položím do vody. Chviličku vydržte. Teď se mi to zamotalo na špičce. Tak. A rovnou vidíte uložený bod, kde jsem vlastně krmil. Takže co je to nejjednodušší, co udělat? Vzít prut, zkusit to přehodit do větší dálky a jsem přesně za krmným místem, kde jsem krmil. Takže vím, kam mám házet. Pojďte se, dokonce jsem nahodil někam, kde jsou ryby. Zkusím si přidat citlivost. Ať se podíváme. Koukneme se, jak to ukazuje ryby. Tady vidíte dole, že jsou ryby a nahoře, že to je taky ryba. Takže takhle vám ukazuje, pro ty, co neumíte moc s čárama, tak vám ukazuje cholot, jak jsou ryby. Ale já si to vrátím zpátky. A vidíte, že to, když se takhle kouknete, naučíte se v tom trošičku číst, tak jsou to nahoře dvě až tři ryby, čekajte, já vám to dám pryč. Myslím si, že jsou to tři ryby, které tam plavou kolem sebe. Tak, teď jsem zatočil a podívejte se, jak se splašila ta ryba, jak jde okamžitě dolů. Obě dvě. Takže vidíte, že tam jsou takové, vidět, jak jedna jde rychleji z dolů ke dnu. A druhá se drží malinko nad ní a třetí je ve 2,5 metrech. Tak. Teď jdu echolotem pryč. Zkusíme to tam hodit znova do toho místa. Zase klidně to přehodím nebo hodím malinko dál a to místo si dohledám, vidíte, že jsem teď hodil moc doleva. Jo, když se to otočíte, tak jsem moc vlevo. Nicméně kouknem se, jestli tam někde nějaká ryba ještě je. Tady vypadá, že okolo 3-6 je nějaká ryba, ale mám jí hrozně z dálky, teď je ve 2 metrech. Vidíte, jak jde nahoru? Tak, tak, tak. Teď se otočila a jede zpátky dolů. Nevím, co to může být za ryby, můžou to být cumcí, můžou to být možná i už i kapří, ale viděl bych to na slunce, protože vždycky ta ryba jde za tím nárazem, tak letí nahoru, tím jí to vyplaší a zjistí, že tam nikde nic není, tak se vrátí zpátky. Takže můj názor je, že jsou to sumečkové, jo. To je, ale třeba mi někdo opraví, třeba někdo se cholotama umí líp. Já si myslím, že tohle to dělají malí sumcí. Zkusíme to udělat znova a teď to zkusím hodit víc doprava, aby jsem trefil to místo, který jsem měl krmný. A zase, schválně jsem to přehodil, podívejte se, jak to letí až za. A jsem znova až za tím krmným místem. A takhle vy si dokážete udělat svoji virtuální bojku. A nikdo nemusí vědět, kde vůbec krmíte. Takže tohle z toho jsem vám chtěl ukázat k GPS bodům. Můžete si udělat fotku, když byste chtěli, řeknu to hloupě, budu si udělat chtít fotku z toho místa, kde to je. Takže si dám uložit lokaci, uložím si ji znova. Upravit. Teď si tam chci u toho pořídit snímek, ať vím, kde jsem byl, dám si pořídit snímek, povolit. Teď se mi ukáže, kde jsem, dám si vyfotit, vyfoceno, uložit,
uloženo, nahoře hotovo a máte uloženou lokaci, včetně místa, abyste viděli, kde jste byli. Můžete si vyfotit na břehu strom, kamen, dům, cokoliv prostě, pařezy, cokoliv se vám bude chtít jako si udělat a vrátíte se na to místo za rok, budete vědět, že tam je super, že jste si tam perfektně zachytali, ale nebudete vědět, kde to je. Přijdete na echolotu, to máte takhle označený a prostě chytáte. Takže to je druhá část toho videa, tak se mějte a ahoj zatím.